Takže čau lidi, tady vás oblíbený TNTBoy a dneska si jdeme zahrát zase v Robloxu nějakou minihru a jmenuje se Rainbow Friends. Jde tady vlastně o to, že tady budete mít různý vlny. První vlna je, že jde po vás taková modrá příšera. Druhá vlna je, že jde po vás modrá a zelená příšera. A vlna je modrá, zelená a oranžová příšera. A jdeme rovnou do hry. Jdeme do této kola. A může nás tady být nejvíc 15. Tak se jdeme na to kouknout. Je nás 6 a může nás být až tady 15. A můžeme se tady skočit a jít i do krabice. Tak to je super. Tady se rozpadl noob, úplně normální. A jdeme do hry. Jdeme do hry. Zajímá mne, jak to bude probíhat. A myslím, že tam jsem viděl i shop, takže nevím, jestli tady můžete mít i jiný krabice. Asi jo. Už se to načítá. Duhová, že jo, tady čála, když to je Rainbow Friends. Dám skip, já dám skip. Se budu dát ještě jeden týpek skip, prosím. Prosím. Jo, jsme v nějakém autobuse. A tam je Luna Park. Chci do Luna Parku. Co to bylo? Nějaká černá luka. Co to bylo? A ne, tam jsou nějaký špatný značky. Jsme se vybourali. A Bacon Boy to byl pryč. Jsme ve hře a můžeme klecet. A jsou tady nějaký kostky. Co to bylo? Oni zmizeli, že máme najít všechny kostky a vrátit se zpátky. Přejem vám hodně štěstí. Jo. Není nás tady úplně nějak moc. Jo, my máme teda sbírat ty kostky. Dobře. A tady to je vlastně ten, který nás bude nahánet. To je přesně on. Takže jdeme. Jsou nějaký drápy. Zajímalo by mě, jestli fakt funguje ta krabice. Kam půjdeme? Tady se dávají ty košky teda. Jsou nějaký balely, jsou dveře. Koška. Mám kostku. Tady se můžeme kouknout z první osoby. Co to bylo za smích? Slyšeli jste to? Někdo se zasmál. A jo, můžete tady mít teda i jiný krabice. Se teďka docela bojím. Teda jsem slyšel, jak se někdo směje. Jdeme tady. Tam jsou nějaký modrý cihly. Je tu něco? Tady, že by byla nějaká koška? Je 24 a my máme 14 zatím. Tady jde týpek v krabici. Jdeme se nahoru, co tady je. You are on drone. Tady to je zavřené. Jdeme se kouknout dál. Co pak tady máme tady?
Tady to znám, tady jsme byli. Koška. Ještě chybí 4, takže už jenom 3. Mám košku. Kdo má košku, ten si má s čím hrát. Tady je něco, ne. Slyšel jsem, jak se někdo zase smne. Teď to vede někam dolů? Mám další košku. Koška, ne, to je moje. No nic. Jdu to tam dát, jdeme to tam dát. Jdeme. Běžíme. A mě zajímalo, jestli potkáme toho modrýho. Tak, už se mi tam dalo, dostal jsem 10 coinů. A jo, dali jsme je teda všechny. Už 50 coinů, to je docela dobrý. Jo, tak ale potřebuje nějaký chapadlák a mám nalepovací oči. Aby mě zajímalo, co dělá v kanále. A tam je plot? On se nedostane. 2 zabila. 2 umřeli. Kde to jsme teďkon? Už se tady sednu si tady a kouknu se na telku. Když už tady musím hledat košky. Sedu vyspat. Jdu se vyspat a chill. Něco písklo. Net about to, blin. Takže teď už bude druhá vena. Jste připraveni? Asi jo. Máme najít nějakých 15, nevím čeho, granul asi. Ale počkej, ne, já chcem 1. Dobrý den. Je tu někdo? Ne. Ale mám nějaký to jídlo. Počkej, já třeba nemůžu dát. Mám hrát. Tady to je zablokovaný, ne? A zase to máme dávat na střed a tady je rovnou druhý. Zelený dáme sem. Tady ještě 1. Dáme ho sem. Tak, už máme 4 z 15. 5 z 15. 5 z 15 a dostáváme vždycky plus 5 coinů za 1. Jdeme dát masinku. Proč jsem dupáný? Já jsem si šel dupáný, reálně. Tak snad tady nebudou. Vidíte ho tam? To je ten zelený. A jde si pro nás, tak to není dobrý. Jde si pro nás. A já panikařím. Tak trošku panikařím. Mám hrát, dejte mi najíst. Já chci najíst. Elu. Nějaký že by tu bylo. Modrej. On si nás všiml. Do krabice. Co? On si nějak zasek. Teďkon vím, že krabice je a že krabice funguje. Krabice je kamarád.
někdy bych to neřekl, ale kočky mají taky rády krabiči, já mám rád krabiči. Kdo by neměl rád krabiči, prostě? To je něco dobrýho v životě. Malý krok pro nás, velký krok pro lidstvo. Elik, nebuď v krabiči a pojď mi pomoct. Potřebujeme najít ty zbylí 4. Aby jsme to vyhráli. Dobrý den. Jo, takže takhle, jo. Takhle, dobře. Víte co, já jsem zapomněl něco dole. Nemá smysl chodit nahoru prostě. Dole je to podle mě lepší. Já jsem tady jenom něco zapomněl. Nějaký to jídlo jsem tady zapomněl. Ještě tady něco bude, nějaký jídlo. Blíden? Není tady nic, jenom jedno jídlo. A je tady i kamarád k tomu. Takže plchám. To jídlo ty nedám, to je moje. Nemám večeři, tak si dám tvoje jídlo. Něco tady? Tady je zelený ještě, takže teď nám chybí poslední jídlo. Jdeme nahoru a dát tam 2. A ještě chybí 1. Kde je to poslední? Modrej, do krabiče. On má 1 oko a kolunu na sobě. Jsem nikdy neviděl. Teď máš, to není oko, to je knoflík. A já se nenápadně problížím. Ne, to nemyslíš vážně. Ach jo, on se nepoučí, ten modrej. Jsem v krabiči, jdi pryč. Bratře, no díky. Jdeme nahoru. Tady máme. Jo, tak ono nechybělo 1, ono chyběly 2. Tak já jsem taky dobrý. Oranžový. Pojď pod stolem. Nevadí. Tak, plus 10 coinů. Je to. Co teďkon? Teďkon by měla 75 coinů plus a... Cože? Proč tam je oranžový? Viděl jsem jenom o té hře, jak vypadají ty monstra. Nevěděl jsem, kde se nachází to jídlo, košky, nic. Jo, jsme už jenom 2. Super. Ty mi nepomůžeš. Ne, ty mi nepomůžeš. Si můžeme koupit v shopu. To už mám 1000 coinů. Super. Tohle je moje postel, jasný? Tady to je moje postel. Co teďkon budeme hledat? Mě zajímalo. Hrozně by mě to zajímalo. Jsou nějaký kroky, ale končí. Tam končí. Pojď mi pomoct. Nechci do krabiči. Do krabiče. Ani už nevím, co říkám. Mám 1 krystal. Druhý, takže chybí ještě 12. Otevřu, mám tady zelený. Díky. A já mám si žlutý, protože se mi líbí víc. Další. Mám jich 6 teďkon krystalů. Co to je?
tak tam nejdu. Tam nejdu. Jo, takhle jo. Vy jste se domluvili, že tam nepočkáte. To vám nevyjde. Takže to celý musím poběhnout. Dobrý, kdyby tady nic nebylo. Jedu? Je to papapaj. Já si ho nevšim. On byl v té ventce, já si ho nevšim. Jo. On byl v té vence, ty zuby, ty oči, ty luče, všechno. A já si ho nevšim. Sakra. No nic. Tak za to, že jsme umřeli, tak se tady sklouznu, aspoň na houpačce. Dobrý den, jsem jako kapitán Jack Sparrow, tady pojedu také. A teďka se sklouznu tady, vyspám to, bum, a najednou hodím šauto tady. Šauto hodím? Aha, tam je sklo. Já se jdu kouknout pryč. No nic, tak já doufám, že vám tady to video líbilo, jestli jo, dejte like, odběr, zvoneček, aby vám neuteklo žádný nový video a určitě to sdílejte svým kamarádům a já se u vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Zatím